Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále cestujklasikou.cz. Dnešní video bude pokračování nákupního rádce na Alfa Romeo 156, jeho předchozí díl má tahle náhledovou fotku, viděli jste ho v popisku. Bavili jsme se v něm o 156, o dvou nejslabších místech těch aut, o podvozku a o karoserii z logiky koroze. V dnešním videu se podíváme asi na to nejzajímavější, co tyhle vozy nabízí, a to jsou motory. A kdybyste chtěli s čímkoliv, co jsme naznačili v minulém videu, anebo co ukážeme dnes, pomoct nebo poradit, tak v popisku toho videa jsou kontakty na mě a na Janka a můžeme vám být nápomocní vlastně nejenom při péči o tahle italská vozidla, ale současně vám asistovat i při jejich nákupu. A jak jste se dozvěděli minule, v předchozím díle a jak se dozvíte i dnes, tak nákup těchto aut není dobré brát na lehkou váhu. Přátelé, toho, co má Janek na tričku Aston Martin, toho si moc nevšímejte, ale všimněte si hrnečku. Ten je vysloveně tematický, protože jsme tady kvůli 156. Ano, je potřeba u toho být oprášený samozřejmě. Alfa Romeo 156, víme, že v zajímavějších konfiguracích už se tomu dá klidně říkat youngtimer. Řekni nám prosím tě, na co si dávat bacha při nákupu benzinových verzí, který chtít, který nechtít, proč je chtít, proč je nechtít. 156 motory. Máme tady Twin Sparka 2 litrovýho a tamhle za tebou je moje Buso 2,5 6 válec. A prozradím, že ty sám máš taky 156, že to je GTA verze, to si pak ukážem v jiném videu. Je to 3.2 GTA verze, nejvyšší možná specifikace Alfy 156. Proč jsi ty sám koupil, ve zkratce mi řekni, a pak si pojďme říct, proč chci a nebo nechci tenhle motor, anebo proč chci a nebo nechci tenhle ten motor. Úplně ze startu musím říct, že jsem nikdy nechtěl 156. A bylo to v době už, kdy 156 jezdili všude, byly tak podobně rozšířeny, jak jsou dneska třeba 159. A ten důvod byl, že to měl každý. Ale to hrozně štve, když jezdím v autě, který má každý. To je první věc, která mě prostě přes kterou nejde. Jo. A tak nějak jsem se tomu vždycky vyhýbal, snažil jsem se to obcházet oklikou, vystřelil jsem jako 145 GTV, takové ty okrajovější modely. A najednou, když jsem si vybíral nové auto, tak mě to padlo z raka. Říkal jsem si, že vlastně GTA verze není až tak obvyklá a zároveň začínala ta doba, kdy už celkově byly 156 na ústupu. A z toho důvodu, což je například tento motor, protože hromada jich je benzínových s tím Twin Sparkem, ten prostě je skvělý, když funguje, ale to když je velký problém. Druhá věc je, že jsem absolutně nechtěl diesel. Který si asi můžeme říct, že do youngtimera nebo do zábavního auta až tak moc asi nepatří. Jistě jsou výjimky, ale v té Alfě nevím. Prostě je to, ten diesel tam není špatný, ale pokud chcete auto, které si užíváte každým kilometrem a které nemá být jenom čistě dopravní prostředek, ale hračka, tak prostě nemůže být dieselová. Já vím, že se mnou nebude spousta lidí souhlasit, ale to je prostě moje dogma, přes které já zase nejdu. Jo? GTAčko najednou padlo jako varianta. Není to tuctovka, je to auto, který prostě není tolik vidět a vlastně nikdy jsem ho pořádně neřídil. A chtěl jsem si to vyzkoušet a to byl ten důvod, proč jsem si ho koupil. Že jsem ho řídil. A to je vlastně jeden z hlavních argumentů, proč se lidi kupují Alfy. Protože se v tom svezou. To je zkušenost, která je prostě nepřenositelná. Já teďka to možná to zní, že to strašně zveličuju, ale fakt vám doporučuju, sežente si někoho ve svém okolí, koho znáte, kdo má Alfu a nechte se svést. Pokud ta Alfa je servisovaná, podotýkám. Musí být v perfektním stavu, to je důležité. Protože pokud pojedete v kosti třesu, který má vymlácené tlumiče, ramena, bude tam všechno bouchat, skřípat a polovina věcí nebude fungovat, tak to nemám na mysli. Rozhodně to auto musí být super stavu. Musí to být Alfista, ale Alfista tělem i duší, tak je ten člověk, který tím žije a který opravdu tu Alfu má vymazlenou, má to jako víkendovku a má to naleštěné a všechno v perfektním stavu. Nechte se svést, když vám to půjčí a zkusíte si to řídit, tak vám garantuju, že to budete chtít taky to auto. Představme si, že už se mi to stalo a vybírám benzínovou Alfu. Proč Twin Sparka, proč ano, proč ne, proč Buso, proč ano, proč ne?
Twins Park jako takový je skvělý motor. Skvělý motor, pokud funguje. Já už jsem to naznačil. Problém to má prostě řadu. Největší a vlastně většina z těch problémů tak končí tím, že ten motor se zadírá na klice. Potažmo se holí vačky, ale prostě ať už tak nebo tak, všechno souvisí s olejem. Můžeme to někdy rozebrat klidně jindy, protože to je na celé video. Je to prostě hrozně moc problémů, které jsou mezi sebou provázané a ten motor padá jako domeček z karet. Jo. Pokud funguje, je to fantazie. Prostě to auto, když s ním jedete, máte 150 atmosférických koní s úžasným průběhem a variabilním časováním, takže prostě ten tah toho motoru vás překvapí a baví. A když ho řídíte, tak chcete prostě žrát ty zatáčky. Je to lehký na čumák, posíláte to okamžitě za volantem, to auto reaguje hrozně rychle, ale fakt to nepochopíte, prostě, když to je na dobrých gumách, když to je na dobrým podvozku, nepochopíte, jak to auto umí na vás reagovat. Když funguje zadní náprava, tak najednou začnete vnímat i to, že to tam není jen od toho, aby to auto drželo jako na silnici, nějak na rovině, ale že umí i spolupracovat s tím předkem. A to je úplně úžasný wow, takže když naletíte do zatáčky a opravdu už se pohybujete na hranici toho, co jakoby ten podvozek je schopný, co vám fyzika dovolí, tak se prvé začne urvávat zadek. A hrozně záleží na rukách, jak si s tím poradíte. A ta prodleva jakoby toho nástupu ztráty adheze je taková čitelná, že si s tím fakt můžete hrát a zatáčky můžete prostě projíždět s kandiflikem, s předokolkou, pojede za váma kamarád s bavorákem a bude se od vás učit, jak se jezdí zatáčky bokem. Takže v tomhle tom je Twin Spark fantastický, je lehký, je perfektně vyvážený, to auto je hrozně hravý, ale prostě největší problém a úskalí je ten motor. Spousta lidí, který ty motory má, třeba který je opravdu mají rádi, já jsem ho měl taky, tak si je nemůže vynachválit, nechce nic jiného, právě skrz to zatížení té přední nápravy a skrz to vyvážení toho auta. Problém je v tom, že ty auta obecně si nedrží takovou hodnotu jako tohle. To je prostě jiná kategorie. To by se dalo označit skoro jako za jiný model s tímhle tím motorem. Jo? Buso je něco, co je mezi alfisty považované za jako svátost, která se musí uctívat, kolínka se musí lesknout a všechno musí být perfektní. A prostě buso je to, co je považované jako za ten správný motor v těchto modelech, obecně vzato. Jaký to má teda chronický vady? Naznačil jsi jich spoustu, pojďme konkrétně. Zadírá se to na klice? Nebo jinak, co je pro tohle auto, pro tenhle motor nejhorší? Já jsem z toho vyrozuměl, že nejhorší je nepečlivý majitel, který nedodržuje servisní intervaly, nedává tam dobrý olej. Jinými slovy, když si to auto chci kupovat, proto jsme dneska tady v tomhle videu, je to nákupní rádce, tak moje doporučení, jak já tě vnímám, opravně nebo mi to vyvrať, je hledat auto po člověku, který to auto zbožňoval a velmi, velmi důkladně dbal o jeho péči. Je to tak? Jasná historie, základ. Auto musí mít jasnou historii. Vyhněte se, pokud možno u těchto motorů dovozů, nevíte, kdo s tím jak jezdil, jestli tam byl plyn, jak se k tomu chovali, jestli to dostatečně zahříval, jak měnil olej, to všechno vás může vypéct prostě po půl roce a to auto bude zralé na šrot. Problém u těch Twin Sparků je, že ty ceny obecně těchto aut se prostě drží nízko. A i když to auto bude v perfektním stavu, tak nebude mít nikdy takovou hodnotu. To znamená, že každý toto auto má, a bude, tak se mu do toho nebude chtít vražet peníze, protože ví, že se mu už z toho nevrátí nikdy. To znamená, můžete mít auto, které koupíte za 20, prohranete v něho 80 000 servisu a to auto bude za 40. Nesmysl prostě finanční, z hlediska youngtimer. Takže sledovat to, aby bylo auto dohledatelné z hlediska historie. Pokud je to nějaký člověk z klubu, z alfistů, doptejte se na něho klidně, zeptejte se, jestli ho někdo zná, jestli tohle auto někdo zná, jestli s tím mají do zkušenosti. Když na to získáte reference, tak je to cennější jak zlato. To prostě to jsou věci, které vám řeknou víc, než prohlídka s diagnostikou a se zvedákem. To vám říkám dopředu jako 100%. Jinými slovy, když k tomu autu přijdu, nastartuju, bude mít dobrý projev, zahřátý, studený, teplý, bude dobře startovat, tak to stejně nemusí být nutně důkaz toho, že to auto klidně může být přidřený, ale ještě to nemusíte vidět. Jako jo. To je ta blbá devíza tohoto modelu, že prostě jak chcete v polních podmínkách změřit tlak oleje. Což je jedna z věcí, která je prostě u tohoto modelu kritická. Pokud si nepohlídáte to, že to auto mělo každých 10 000 a rok měněný olej, který tam patří, což je v tomto případě Selenia, ať už je to 1040 nebo 1260, pokud tam kdokoliv experimentoval s nějakou Lukanou, je se vůle boží, ale tady tohle je prostě finanční riziko, který já osobně bych nebyl ochotný podstoupit, pokud by to auto nestalo 5000 a neměl bych ho na zhuntování někde, nevím, na místním okruhu. Čímž vlastně v celkovém součtu se v podstatě tohle auto za mě vyřazuje z hledáčku
lidí, který, pro který by mohlo být zajímavý, přestože jízdní vlastnosti podle všeho může být super, protože už jenom najít to auto ve správném stavu je fakticky nemožné, aspoň z toho, co mi teďka popisuješ. Velice náročný, tím se nechci dotknout někoho, kdo takový auto v perfektním stavu doma má, ale ten člověk sám moc dobře ví, že se mu velice těžko bude prodávat a prodá ho pouze v, dalo by se říct v případě, že najde někoho jiného, kdo ho zná, kdo ví, jak se o to auto staral a kdo ocení tu investici, ať už časovou nebo finanční, kterou tomu autu dával. Což je prostě na běžném jakoby širokém trhu těžko uplatitelná nějaká hodnota, jo? Měnitelná za finanční. A oproti tomu šestiválce? Oproti tomu šestiválce, když otevřete tu kapotu, tak kdo by to nechtěl, že? Prostě na to se kouká úplně jinak než za plastový kryt. To je první věc. To znamená, přijete k autu, otevřete kapotu a vidíte na motor, který se nestydí za to, jak vypadá. A když ho nastartujete, tak pochopíte, že se nestydí ani za to, jak zní a jak jede. To prostě charakter šestiválce, konkrétně tady tohoto šestiválce, je těžce srovnatelný s jakoukoliv svojí konkurenci. Protože ať už někomu vyhovuje to nebo ono, ať už jsou to řadové šestky, nebo třeba mají rádi turbené motory, každý, kdo se v tom projede, tak prostě z toho vyleze a řekne, ty vole, to je hrubý. Každému se to líbí. Na co si dávat bacha, když to půjdu koupit? Na co, no? Na korozi, to jsme si nastínili. Na to, že ten motor musí běžet prostě jako švýcarské hodinky. A nesmí z něho se ozývat žádné bouchání, cvakání. Nesmí se třást ten motor. To je častý problém. On může jet na pětválcu a neskušené ucho to nepozná. Vám jenom přijde, protože když pojedete s autem, který není vaše, tak s ním pojedete slušně. Ta reakce na tom plynu nějaká bude, protože furt to pojede jakoby na dost výkonu na to, aby se to bylo schopné rozjet. Ale pokud tomu nezapnete prostě, nevyženete povouky z výfuku, tak to prostě nemáte šanci poznat. Z motoru nesmí se ozývat žádné šelesty, bouchání, cvakání. Často se stává, že jdou slyšet hydroštyry, jakmile se ten motor zahřeje, jde to odposlouchat. Nedá se úplně říct, že by se ty motory nějakým způsobem, že by trpěly na zadírání se. Už jsem viděl, co z těch motorů mnohdy teklo a ten motor pořád jel. Měřili jsme na těch motorech komprese, kdy ty hodnoty byly těžce pod úrovní a ten motor pořád jel. Je schopný zamaskovat spoustu svých vad, které můžou být způsobené špatným užíváním. Nicméně to na druhou stranu znamená, že není tak choulostivý, jako například ve srovnání s tím 2-litrem Twinsparkem. Takže co se týče motorů, musí jet perfektně, mít plynulý proběh výkonu. No, já si z toho vlastně odnáším, že je velmi neuvážený takovýhle auto kupovat bez toho, aniž bych ideálně měl sebou někoho, kdo je má naposlouchaný, kdo je zná, kdo ví, jak to má reagovat na plyn, kdo ví, jak to má znít ten motor, když je tam něco v nepořádku, a současně kdo ví, jak to má znít, když je to všechno v pořádku a pak je za to na místě zaplatit adekvátní peníze, co třeba chce prodávat. To se dá stáhnout na jakýkoliv auto, tady tohle si myslím. Jo, to znamená, dá se obecně říct, že je hloupost kupovat jakékoliv auto bez toho, aniž byste si vzali s sebou někoho, kdo tomu autu rozumí, a ideálně někoho, kdo konkrétně tyhle modely dělá. Co se týče pohonného ústrojí, netrpí to auto na žádné problémy, které by se daly bagatelizovat, prostě jako dejte si pozor na tohle, že by se tohle dělo. Protože ty motory sami o sobě jsou dobře udělaný a já osobně jsem volil i tento model, nebo tento motor do svého auta s větším obsahem i z toho důvodu, že ho považuji za spolehlivý. A je to auto, do kterého vím, že když ráno sednu a pojedu do Itálie, tak vím, že se prostě za týden v pohodě vrátím a po cestě nebudu mít žádný problém. Takže motor bych se nebál. Co bych si spíš pohlídal, tak je koroze, stav podvozku, v jakém stavu jsou brzdy, všechny tyhle ty další komponenty, které můžou jako naskákat na ceně. Protože s takovým autem každý, prostě, co se budeme povídat, jezdí tak, jak se s takovým autem jezdit má. Znovu dynamicky. Takže gumy podlíhají opotřebení, brzdy podlíhají opotřebení. A to jsou všechno částky, které potom jakoby navrší tu celkovou sumu, kterou dáte ve výsledku za to auto. Takže rozhodně kalkulovat jako se všemi proměnými. A znovu zdůraznuju, pohlídat si tu korozi. Zkusme to teda, prosím tě, zrezumovat ještě, jaká je hlavní diference mezi těma dvěma motorama ve 156. Můj názor je ten, že tohle to si koupí člověk, který buď nemá peníze, anebo je psychopata masochista. Protože
ta propast, do které se jakoby vrháte, absolutně nevíte, jak je hluboká, co bude na dně. A může to být spoustu peněz, který do toho prosolíte, anebo prostě slzy, nervy, anebo to bude spousta radosti. Ale je tam spousta proměnných, který vám nezaručí, že ten výsledek bude takový, jak je očekávat. U téhle motorizace je to výrazně ve prospěch té spolehlivosti. Tady v tomhle tom ohledu rozhodně. Je to ve prospěch charakteru. Šestiválec prostě je víc než čtyřválec. To musí uznat každý, kdo si prostě tohle zkusil. A co vždycky platí u těchto konkrétních modelů, tak je celkový stav toho auta. Celkový stav, jakým o to kdo pečovalo. Takže dá se říct, že pokud uvažujete o autě jako o Young Timeru, to znamená jako o autě, které vám vydrží nějakou dobu, o autě, které vám má dělat radost tím mechaničném, prostě to, co už dneska auta nenabízí, a zároveň očekáváte od toho auta, že si udrží hodnotu. Tenhle motor je z těch všech možných variant tehdejší doby, co Itálie nabízela, jednoznačně to nejlepší. Rozhodně, protože už jen to povědomí, které se kolem něho točí, to, jakým způsobem na to nahlíží fanoušci těchto aut, už jen to tomu zvedá samotnou hodnotu, plus ještě samotný charakter projev toho motoru. A říkám znovu, je to hrozně důležitý, zeptejte se někoho ze svého okolí do toho auta a nechte se v tom projet. A ještě se tě zeptám naopak, jsme u nákupního hráce, jak si tohle kupovat. Zkus mi říct, proč bych si to neměl kupovat, takovýhle auto? Neměl bych si to kupovat v případě, že jsem člověk, který nechce investovat do auta a nechce mu podestýlat, aby se mělo krásně a dobře. V prvé řadě je potřeba mít u sebe nějakého člověka, který se nezalekne, jako myslím tím mechanika, který se nezalekne toho, že za ním přijedu s italským autem. Často se stává, že a i zákazníci mi to říkají, přijeli někde ke svému známému mechanikovi, dojeli s Alfou, hurá, prosím, udělím je tom servis a on ho s tím poslal do háje, že to dělat nebude, protože se toho bojí. To se často stává. Druhá věc je ta, že je potřeba počítat s tím, že není to vhodné auto, na kterém by se dalo ušetřit. Kupovat kvalitní komponenty, kupovat prostě, nesnažit se experimentovat s tím, že dám tam levnější svíčky, dám tam levnější ramena, ono to něco bude dělat. Ono to něco bude dělat, ale ten zážitek z toho nebude správný. Tak aby to všechno fungovalo, jak má, je potřeba k tomu přistupovat zodpovědně v tomhle směru. Jinými slovy, tenhle vůz vyžaduje konstantní pozornost, konstantní péči. Ale vrátí vám to 100 000krát. Prostě to zní hloupě, ale funkční Alfa, jakoby v tom smyslu, že opravdu je poservisovaná, je funkční po té stránce mechanické, tak jak má být, to znamená je udržovaná v tom stavu, v kterém by měla být. Tak je auto, které vás překvapí prostě tím, co vám dokáže nabídnout. Za ty peníze jako rozhodně nebudete zklamaní, to jsem si jistý. Jenom problém je prostě v tom, když to auto koupíte, zajedete do prvního neskušeného servisu a při prvním náznaku problému, který se odehraje na tom autě, oni začnou vyměňovat díl za dílem a experimentují, vás to stojí peníze, otráví vás to, kor ještě v případě, kdy koupíte nějakého zmetka, který není v dobrém stavu. Jo, protože to potom je bezedná studna na peníze. Jinými slovy, dovolím si to zrezumovat, neměl bych si to kupovat, když jsem línej utratit čas na správný výběr toho auta, ano. Neměl bych si to kupovat, když nemám kolem sebe lidi, kteří se o to umějí postarat, a neměl bych si to kupovat, když jsem použiju hezké české slovo kolenovrt a chtěl bych šetřit na pravidelné péči, protože pak to auto logicky nebude nikdy fungovat tak, jak by mělo. Protože přesně tím způsobem vznikají právě ty špatné pověsti těchto aut, kdy někdo si koupí auto za 30 takového rázu, jezdí s tím měsíc, je s tím spokojený, nadšený, protože prostě motor bomba, má to výkon, za ty prachy koupil prostě skvělé auto, najednou se vysere první věc. A začíná koloběh událostí, který je drahý, je otravný, obtěžující, auto stojí neustále v servise, kdy se o to stará mechanik, který neví pořádně, co dělá. A nakonec to končí tím, že ten majitel to auto prostě vezme, zahodí ho a v hospodě kamarádům řekne, že měl Alfu a stalo to za nic. A že je nespokojený a že ho nikomu nedoporučuje. Takže takhle většinou vznikají ty špatné pověsti. Protože znám spoustu lidí, kteří se nebojí do toho ty prachy dát, mají opravdu krásné auta v garáži, dělají to obrovskou radost,
samozřejmě počítají s tím, že na používaném autě se může kdykoliv cokoliv podělat, ale mají na to připravené peníze, jsou ochotní to řešit hned, v důsledku nečekají na to, až to spustí nějaký řetězec událostí, který je prostě ve výsledku strašně drahý. Ty auta prostě nedají z ruky, jsou na ně hrdí, jsou na ně pyšní a jako musím říct, že právě takových lidí je dost, bohužel v rámci toho celkového vzorku, skrz tu cenu, za které se ty auta mnohdy pohybují, tak to není většina. Tohleto, přátelé, tyhle ty konkrétní záběry u tohohle konkrétního auta berte jako takový, nechci říct odstrašující případ, ale takový, klidně říkněme, varovný. Protože na tomhle autě bohužel vlastně není dobrého vůbec nic, respektive karoserie je velmi napadená korozi, to jste viděli. A teďka pro tohle video vám ještě ukážeme chod motoru benzínového motoru a uslyšíte za chvilku, jak běží. Proč tak běží, ještě mi řekni, proč bude to, co uslyšíte, ten proč je tak mizerný? Motor má evidentní problém s mazáním a projevuje se tím, že jsou kousané vačky, které jsou prostě už oholené. Jakých problémů tam bude ještě víc, by se zjistilo až po dekompletaci nějaké, což vzhledem k ceně toho auta, za které byla pořízena, ztrácí význam. Tady připadá v úvahu pouze jako výměna motoru jako celého, sehnání prostě zrakového stavu, kdy to vychází prostě levněji, než dělat generálku na autě, které stálo v plácu tady 10-15 tisíc. Přičemž stejně měnit motor v takhle zhnilý kastli, je stejně jako hovadina za mě. Přesně tak, prostě jako zachránit auto, které i když je potenciálně zajímavé, tak když je prostě napadené korozí v takovéhle míře, a to znovu opakuju, není tak dramatický, jako to často bývá, tak je finanční jako ekonomická sebevražda naprosto nesmysl. Pojďme to nastartovat. A já jsem sám zvědavý, co uslyšíte. Takhle by mělo zjít JTD. Jako celkově, nevím, jestli to je zvětlo na tom videu, ale už je stav, který se nevypadí zachraňovat. Takže to bude slyšet, protože to vyčkou. Jinak, aby to bylo tak nějak zhrnuto, tak majitel vlastně koupil auto, které kupoval sám, s důvěrou v svého známého mechanika. Co by prodávajícího, takže si nepřizval nikoho dalšího, kdyby se na to auto podíval. Jinými slovy, Alfa Romeo 156, kterou koupíte za cenu jedné průměrné vejplaty, může stejně stát další 150 tisíc na servisu a furt to nebude ono. Čiliž to, buď to nedělejte vůbec, anebo když už náhodou chcete takhle lacinej vůz s potenciálem mnoha problémů, vemte si sebou člověka, který tomu hoví. Ať vám to buď vymluví rovnou, anebo ať vás dopředu připraví na to, co vás může čekat při pořízení auťáku, jako je tenhle konkrétní kus, který je ve velmi a globálně agregát, karoserie, podvozek ve velmi mizerném stavu. Pokud vás tohle video bavilo, dejte mu palec nahoru, budeme rádi, když nám dáte odběr, čímž nám za A vyjádříte zpětnou vazbu a současně pomůžete tomuhle kanálu růst. Kontakty na mě a na Janka jsou v popisku tohohle videa, je tam současný odkaz na předchozí díl tohohle nákupního rádce. Pokud nám chcete přímo pomoct a podílet se na vytváření tohle YouTube kanálu, tak nepřeskakujte reklamy, anebo vás uvítáme mezi našimi patrony. Já vám děkuju za pozornost. Video sdílejte po všech, kteří by ho podle vás měli vědět a věřím, že dnes jsme si toho řekli velkou spoustu. Budu se na vás těšit u dalšího videa na tomhle kanále. Jestli hodně vitamínů, buďte zdraví a až to podmínky dovolí, cestujte klasikou. Zdarec!